Psychopaty, já vás vítám u dalšího videa. Dneska si zahrajeme zase společně s Vojtou Deadliney. Čau Vojto. A netěším se na to. Nikdy jsme Deadliney nehráli. Kamo, teď je už i video o tom, že jsem hrál Deadliney na YouTube. už je tam jedno video. Kámo, tohle je skvělá mapa. Jako, já si spíš myslím, že všechny mapy Deadliney už někdo hrál. Nemám boost. Nevím, o čem mluvíš. Kámo. Počkej, jo, dobrý, kámo. Já jsem prostě musel, já jsem nemohl jsem využít to, že tě můžu zabít. S tím mě to uspokojuje. Dobré, kdo. No, to nevím. Patrik, kamo, nesebral jsem ho, milu jsem ho. No protože jsem místo, já jsem mačkal místo Dčka Fko, no, tak jste to slyšeli, no. No to je hrozně divný, ta mapa. Ne! Prosím. Dobrý. Proč ne? Ne, kamo, já jsem takovej šulin, vole, tady. Ty vole! Kamo, já jsem taky idiot. Bože, ty vole. Kamo, víš co, tady to je spíš o tom jako o rage a o tom, že se zabijeme sami, jako to není úplně o tom, že tady fightujem. Tě většinou tady... A nebo fajtujeme a potom se tajně uděláme sebevraždu, takže. Yes! Oh my bože! A jsem nepoužil ten boost, co jsem sebral. Come on, yes. Co? Jak to? Kámo, to si děláš srandu ze mě. Jsem minul boost. Jsem minul boost zase. Děláš si srandu? Yes, kámo, už to umím, počkej, jak to, že mám furt stejný životu, jak ty? Kámo, já jsem nemohl zatáčet. Jo, jasně, to by se to seklo, viď? Vychytal. Piče! Tak ne. Jsem nějaký sprostý nomé teďka. A už je to štve. Ve předtulku jsme hráli Panto Race. Na který se můžete těšit? Vojto, co to bylo, Vojto? Máme
Ty to si chtěl vyrovnat, viď? Ty jsi to chtěl vyrovnat jenom tak, aby, jako víš, to bylo víc napínavý, viď? To je jasný. Bych chtěl boost, jako co se bude. Ale jediný boost, který se spavnul, mi sebere Vojta. A druhý boost je někde v prdeli. Se právě nestalo. Kámo? Kdyby si spomalil, tak bys mě asi i zabil. Píče, ne! Oh shit. Kámo, já normálně tady mluvím a prostě sorry. Ale... je to nějaké špatné teď. TO SI JA SRANDO! Mám nutej život. Jet, kde jsi ztratil život, Vojto? Já jsem si tady sám na sebe udělal pastičku. Ještě jeden život, kamo. Kamo, bez pohodře. Tak to bylo dost trafný, Vojto. To bylo dost trapný. Extrémně děsný. Jo, těsný, ne? Kámo, to bylo trapný. Ne, tohle bude extrémně. Mhm. To teda. Jsi to chtěl udělat napínavý, viď? Mně je to jasný. Kdo z koho? Kámo, ty to vyjedeš, já to vím, no. Projedu. Pohoda, jahoda. Mhm, a jsem si na sebe udělal pastičku. Jak dement. Dobrý. Sleduju tě, Vojto, pořád tě sleduju. Kámo, tak teďka mi to třeba mega pomohlo, jsem nikdy nevěděl. Nebo nevím, jestli mi to pomohlo, ale minimálně budu dělat, že jo. Mám zase Anasia jump. Nejdu tam, kámo! Prostě ne. Se nedáš, jo. Vojta se prostě nedá! Kámo, to je napínavý, jak demen! Snažíme zavít, ne? A stejně to umře. Oh shit! Ne! Jo, můj bože! Kamo, ty nevíš, co se mi stalo. Třeba už 5 minut máme prostě stejný život. Kamo, 5 minut přijdeme o 6 životů a druhých 5 minut prostě máme furt ten stejný. Kámo! Úplně bojím se. Uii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 
pryč. Já jdu pryč, kámo. Tě boj. Nech mě boj. Kámo. Oh shit, oh shit! Kamo, jak jsi to přežil? Neříkej mi. Že to přežiješ! Yes! Yes, oh my bože! Yes, oh my bože! Oh shit! Oh my bože, kámo! Prdele! Oh prdele, kámo, tak to bylo úplně kámo! Ale jako, hej, kámo, jinak já jsem to dával na 15 minut, my jsme to předtím měli na 5 minut, takže proto to bylo takový. A ty to bylo, oh shit. Tak jdem další kolo. Tak to už mám vyhraný, že jo, to je půra. Na Patrika, jo. Na Patrika, přesně tak, na Patrika. Kámo, za pse. Jak jako za pse? No tak se můžu zabít do svojí line. A tahle mapa se mi docela líbí, ty dám určitě like. Ty jedeš pro boost, já tě vidím, takže já se beru ten druhý. Teda vlastně nemám, nemám boost. No ano, nemám boost, protože jsem... Protože jsem tak trochu idiot a teď se zabiju, já to vidím. Ne, ale nesebral jsem ten boost. Kamo, tak vítejte u dalšího videa, dneska se budeme snažit sebrat boost. A nebo zabít Vojtu. Yes, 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 oh my bože. Jsem chtěl zabít, já jsem tě viděl, jak jsi rychle letěl, no. Karma, karma, kámo. A teď si to chci užít. Yes. OK, pora. Koukám se na mapu vlevo. Yes. Jo, tak Vojto, jestli chceš, tak my můžeme teda hrát deadline, mě to nevadí. Můžem, že jo, já proti tomu nejsem. Co jsi smyslel, že jsem takovej idiot? Jsem udělal na schvál, protože to vypadalo mega dobře, kdybych to udělal, že jo. Oh shit, kámo. Když na tobě viděl, že máš boost, tak jsem tě radši nechal. Já mám maximum životu, co děláš? Se otočíš, jasně. Já tě zabiju! Tak se nech zabít, Vojto.
klidně. Kámo, prostě já se koukám na to, jestli to přežiju, že se skočil takhle, vole, a ty tam, kámo, prostě, ne! Tak to byla chyba. Kámo, to nevyhraješ, si ne, ne. Ne, jo. To nevím. A já doufám, že jo. Kámo, já se teďka soustředím, jo? Já se ale fakt moc soustředím. Jo, to mi chceš říct, abych se nesoustředil, viď? Kámo, já tady kolem tebe kličku. Kámo, ty jsi to nevzal? Se otočíš. Prosím tě. Wow. Ne, já se koukám na tebe! Já jsem bole... Já jsem... Kamo, ty, já nevím, co jsem. Ale koukal jsem se na tebe a netěší mě to. Mám Nicméně já už jsem s fakáčem připravený. Já se vám omlouvám, že nemluvím, ale já se soustředím jak dement. Protože ho chci zabít! On vždycky zdrhne! Protože nechce umřít, ale já chci, aby umřel. Píče! Kam zdrhá a jemu to fakt vychází. On to dorovnal, jemu to fakt vychází. To je... Šulín. Já jsem debil. Já jsem idiot. Já jsem fakt debil. Kamo. Ne, já jsem udělal takový chyby, kámo, ne! Mně se to třeba vůbec nelíbí. Jak se na mě kouká, ne? Jsem jela až moc rychle na to. Taky malé umřel, ale jakoba... To byla chyba. Ne, to jsem to udělal. Kámo, ty jsi mohl zabít a místo toho si mi tam dal prostor, abych tě podjel. Já jsem hodně, že jo? Jo, to bylo plánovaně, víš? To bylo plánované. Yes! Nebudu hodnej, už hodnej nebudu. Kámo, yes, kámo, tak to jsem nečekal, že se mi povede. Počkej, ještě na tebe ukážu pakáč, ale to bylo. A to jak jsi udělal, co jsi udělal? Toč se, v klidu. Co to bylo? Co to bylo? Kamo?
Úplně jsem se na tebe koukal, ale nějakým štěstím jsem to zvládl, ale to fakt bylo štěstí. Kde seš? Tam seš. Kámo, to je fakt crazy, kámo. Já mám na tebe nepřestanu ukazovat, fuck you. Kámo, já jsem minul boost, kámo. Jako vážně. Kámo, já bych na tebe možná i zautočil, kdybych měl boost, ale bohužel mám. Tak mám. Že jo? Co? Jako vážně? Kámo, říkal jsi... Kámo, říkal jsi něco o tom, že to byl špatný pokus? Že to byl chavý pokus, ty jsi chtěl udělat frajera, tak si tam skočil přímo do mý pasti. Kámo, tvoje čára zmizela a já jsem si zapil sám o sebe. Jo, jasný. Jo, počkej, jo, aha. Tak to je smutný. Kámo, dost špatný pokus, to si budem. Pí... Dobré. Yes! Yes, oh můj bože, kámo, tak to se nestalo. Kámo, tak jdeme znova, ty to ani ne. Jo, dáme, okej. Okay. Jo, takže tak dáme, kámo, dáme znova. Hele, když tam bude mapa, jo, tak hele, víte co? Vy se koukněte potom do mého kanálu, určitě tam bude i další video z Deadlineu, které určitě si teďka zahrajeme za chvilku. Jo, no, já doufám, že se vám video líbilo, určitě dejte like, určitě se mějte fajn, mějte se prostě hezky, dejte odběr, máte Vojtův kanál v popisku a mějte se fajn, čau! Wow.